Podle barvy dresu se mohlo na první pohled zdát, že v sobotu na Hanou zavítal celek slavného Interu Milan. Valaši ze Slavičína však zatím okupují jen horní část tabulky divize E a 24. kolo je zavedlo už podruhé tento týden na Přerovsko. Domácí v bílém si lepší start do utkání snad ani nemohli přát a kdo z diváků se nestačil usadit na tribunu včas, přišel o velmi brzkou trefu. Už ve třetí minutě totiž poslal Kopecký svůj sáho dlouhý aut na hlavu Navrátila a stejná část těla si zahrála také u Hübnera, který už měl snadnou práci. A stejný hráč, tedy Roman Hübner, nezvykle hrající v záloze, mohl slavit o několik chvil po druhé, tentokrát ale mířil jeho pokus vysoko nad. A Slavičín byl bez několika opor v útoku bez zubí a navíc hořel i vzadu. Obrovskou šanci ale nevyužil 10 minut před přestávkou Navrátil. A také ve druhém poločase měli Viktoriáni velmi záhy velkou šanci k navýšení skóre, to by ale musel být kapitán Václavíček o pár centimetrů přesnější. Další horké chvilky připravil hostujícímu Talčíkovi v 63. minutě po pěkném centru Tegela opět Navrátil, ovšem gól mu dnes asi nebyl přán. A jediné šance Slavičína přišly až v závěru střetnutí, avšak byly hned tři a v krátkém sledu po sobě. Nejprve Macek mířil jen do připraveného Solicha, pak v dobré pozici Petr Švach přestřelil, ale ze všech největší možnost trestu hodně spálil Tomáš Švach, jehož tutovka se snad ani nedala neproměnit. Sváteční střelec se trojkou na zádech tak mohl být nakonec po 90 minutách spokojen, i protože se vyplatila důkladná příprava. Trenér nám říkal před zápasem, ať na ně vlítne, tak já myslím, že ten začátek se nám jako dařil, že jsme presovali na vrchu a rychle jsme dali gola, to nás nakopu ještě víc. Trenér je sledoval vlastně v Kozlovici, tak věděl, do čeho jdeme, tak nás na to dobře připravil. Nejtěsnější náskok se tedy Přerovanům povedlo ubránit a trochu nečekaná výhra 1-0 znamená posun na páté místo před Petrovice. S těmi uhráli v neděli Kozlovice remízu 2-2. Doma hraje Viktorka zase až 16. května derby s Hranicemi a Hübner stále věří v dobré konečné umístění. Jako chceme hrát co nejvíc, jo. Byli tam jako z začátku nějaké jako ambice, že budeme hrát tu do pátého místa, tak se o to ještě poprém a doufám, že to vyjde.